Ostrov, na který se vracejí duše zemřelých a který je jedním z nejopuštěnějších míst na planetě. Měli tady umírat lidé nakažení morem i cholerou. Týráni zde prý byli duševně nemocní a ředitel sanatoria, které tady sídlilo, měl prý spáchat sebevraždu. Tohle místo, které je vzdáleno pouhých 6 kilometrů od centra italských Benátek a necelé 2 kilometry od benátského lida, by bylo naprosto ideální třeba pro luxusní hotel. Místo toho se ale stalo ikonou lovců duchů a cílem milovníků tajemna a záhad. Jsou ale zkazky kolem ostrova Povelia pravdivé, nebo jde jen o pohádky? A jaká je opravdová historie místa, které je označováno jako jedno z nejtajemnějších na Zemi? Dnes vás vezmeme na ostrov, který proslavili pořady jako Ghost Adventures a Scariest Places on Earth. Na ostrov jehož pověst je děsivá, ale otázkou je, nakolik je také pravdivá. Ostrov Povelia původně rozhodně nebyl nijak děsivým nebo strašidelným místem. Vlastně dokonce naopak. Lidé tady žili už od roku 421 a v průběhu dalších staletí jeho populace pomalu, ale jistě rostla, až se právě tento ostrov stal místem, kde jste rozhodně chtěli bydlet. Obyvatelé se totiž živili nejen rybolovem, ale pěstovalo se tu také víno a především tu probíhala část velmi výnosného obchodu se solí. Ani to ale nebylo všechno. Jako odměnu za aktivní obranu při obléhání Benátek Franky, totiž obyvatelé tohoto ostrova nemuseli plnit vojenskou službu a dokonce byli osvobozeni od daní. Povelia byla zkrátka místem, kde jste chtěli žít. Byla až do roku 1379. Během války mezi Benátkami a Janovem byl totiž ostrov obsazen a z většiny domů nezůstal kámen na kameni. Z několika set obyvatel jich přežilo pouze pár desítek a ti byli nakonec přestěhováni na jeden z ostrovů přímo sousedících s Benátkami. A nejspíš právě tehdy začala část historie ostrova, která z něj nakonec udělala jedno z nejzáhadnějších míst na planetě Zemi. V té době už totiž Evropu sužovala takzvaná černá smrt, tedy mor. A opuštěný ostrov se městu výborně hodil. Právě u něj tak byly lodě připlouvající do Benátek donuceny celkem 40 dnů čekat, jestli se právě u jejich posádky mor neobjeví. Ostrov tak začal být poprvé známý jako zamořené místo. Mimochodem italsky se 40 řekne quarante. A ano, přesně z toho vzniklo dnes tak důvěrně známé slovo karanténa. No a ostrov Povelia sloužil střídavě jako karanténa několik dalších století. Jednotlivé vlny moru totiž sužovaly Evropu až do konce 18. století a každé město si určilo nějakou zónu, kam soustředilo nakažené a kde pohřbívalo své mrtvé. Povelia byl takovou zónou právě pro Benátky. Postupně tak byl kvůli karanténě ostrov uzavřen hned několikrát. Postupně se tu vystřídali lidé nakažení morem, cholerou, ale třeba také žlutou zimnicí. Někdy šlo o námořníky, často ale prostě o obyvatele Benátek a přilehlých ostrovů a ostrůvků, kteří byli právě sem posláni zemřít. V místech, kde dnes bují stromy a keře, bychom tak nejspíš opravdu mohli dodnes najít masové hroby. Aby se totiž zabránilo šíření nemoci, tak byla těla buď spalována, nebo pohřbívána právě v masových hrobech. A právě odsud tedy pochází tvrzení, že Povelii tvoří z poloviny lidské ostatky.
Mělo jich dokonce být tolik, že prý rybáři odmítali v okolí tohoto ostrova lovit ryby, protože se jim zbytky mrtvol zachytávaly do sítí. Otázkou ale je, nakolik právě tohle tvrzení může být pravdivé. Kolik lidí mohlo být na ostrově opravdu pohřbeno? Může být pravdou, že by tenhle ostrov tvořili až z poloviny lidské ostatky, nebo že by rybáři kolem tohoto ostrova měli opravdu velmi nezvyklé úlovky? Přesná čísla pochopitelně nezná nikdo. Podle odhadů bychom ale na Povelii mohli najít ostatky 100 až 160 tisíc lidí. To zní na první poslech víc než děsivě, jenže je to opravdu tak velké číslo. Když si tyto počty srovnáme třeba s pražskými Olšanskými hřbitovy, potom s překvapením zjistíme, že ať už 100 nebo i klidně 160 tisíc vlastně není zase až tak moc. Jen na Olšanských hřbitovech je totiž pohřbeno kolem 2 milionů lidí. I když mluvit o tom, že by byl ostrov tvořen až z poloviny těly mrtvých, opravdu nemůžeme, tak historky rybářů vlastně úplně vyloučit nelze. Když se podíváte do vod Benátské laguny i dnes, podle zápachu získáte pocit, že tam může pěkných pár těl plavat. A před několika staletími to určitě nebylo lepší. Krom toho, znáte to, vždycky se najde někdo, kdo si chce prostě ulehčit práci. Ani v přestávkách mezi jednotlivými vlnami epidemií to ale neměl ostrov nijak lehké. Noví obyvatelé se sem celkem logicky stěhovat nechtěli. Řeholní řád, kterému byl ostrov nabídnut, neprojevil zájem. Nakonec se tak v polovině 17. století stalo z ostrova na chvíli vrakoviště lodí. Fungoval tady vojenský lazaret a v 19. a na začátku 20. století bychom tady našli starobinec nebo útulek pro lidi bez domova. V roce 1922 se ale využití pro ostrov konečně našlo a budovy, které na ostrově zůstaly, byly přestavěny na sanatorium pro duševně choré. Právě tehdy se ale měla podle moderních pověstí začít psát další temná kapitola ostrova Povelia. Na pacientech zde totiž měly být prováděny všemožné experimenty, přičemž jako klasický příklad je uváděna lobotomie. A co víc, dokonce sám ředitel nemocnice měl prý spáchat sebevraždu skokem ze zdejší věže poté, co prohlásil, že ho pronásledují duchové. Je tedy právě tahle část historie ostrova jasným důkazem, že je jako děsivý a tajemný nazýván oprávněně. Tohle je vážně těžké a vždy to říkám vlastně tak trochu nerad, ale ne. Začněme ale hezky po pořádku. Psychiatrická léčba byla nejen před 100 lety, ale dokonce ještě před několika desítkami let dost děsivou záležitostí sama o sobě a vlastně někdy tak může působit asi i dnes. Léčebna na ostrově Povelia rozhodně nebyla v ničem horší ani lepší než zbytek léčeben po celém světě. Nepochybně zde byla prováděna lobotomie, jenže ta byla až do 70. let 20. století praktikována běžně všude po světě. A třeba ke zdi Bohnické léčebny, do Kosmonos nebo do Kroměříže se asi dnes nikdo bát nechodí a hledat duchy už vůbec ne. Duchy by pochopitelně mohla potvrzovat ona historka o smrti ředitele. Ta je totiž vážně strašidelná, jenže má jeden malý zádrhel. Nikde totiž není k nalezení žádný doklad, že by k podobné tragické smrti ředitele místní psychiatrické nemocnice vůbec došlo. A co víc, mezi místními měl ostrov Povelia úplně jinou pověst, než jako místo plné duchů nebo záhad. Ve skutečnosti byla v průběhu 20. století dokonce jedna z částí ostrova využívána Benátčany pro grilování, pikniky a koupání. Šlo zkrátka o místo, kam si zajedete o víkendu a příjemně si užijete den.
Část ostrova byla také po ukončení provozu psychiatrické léčebny, konkrétně po roce 1968, využívána několik let místními zemědělci. A podle všeho se Benátčané nebojí ostrova ani dnes. Svědčí o tom třeba snaha sdružení Povelia per tutti, tedy Povelia pro všechny, které chce z části ostrova opět udělat veřejně přístupný park, kam by bylo možné jezdit grilovat a koupat se. Zní to jako místo plné duchů. Zní to jako místo, kterého by se obyvatelé okolních ostrovů báli a stranili? Asi úplně ne. Ostrov Povelia je zkrátka dalším místem, které je děsivé, jen díky několika senzacechtivým televizním pořadům a především proto, že to chceme. Že chceme, aby děsivé bylo, protože se zkrátka rádi bojíme.